Vítejte v Kostomládkách, v malé obci u Nymburka a necelou půl hodinu od Prahy. Tady mám pro vás rodinný dům, pojďme se na něj podívat. Dispozice tohoto domu je 5+1 a proto je vhodný i pro početnější rodinu. Plocha pozemku je 713 m2 a máme tu letní posezení, grill, jezírko a taky velkou garáž či dílnu pro 2 auta. Jestli vás tento dům zaujal a rádi byste se přijeli podívat na osobní prohlídku, neváhejte mě kontaktovat.